Nazdar lulani, tak jsem zpět a představuju vám, teda chci vám ukázat Minecraft Pocket Edition 0.11, kde si stáhnout. Já vím, že jste si mysleli, že ji budem hrát, ale nebudem. Já vám ji ukážu, kde ji stáhnout a můžete ji hrát vy. Tak jdem na to. Takže, tak, já už jsem natáčel jedno to. Já už jsem natáčel jedno video. A samozřejmě, já neměl zapnutý mikrák. To jsem do prdele asi tak měl kurva dělat. Nic jsem nemohl dělat, prostě nic, no. Takže to bylo totálně v prdeli. Takže natáčím znova. A normálně dáte do vyhledávače ulož to, napište Minecraft Pocket Edition 0.11 a možná .0. Tečka a ještě 0. A tady máte Minecraft Pocket Edition 0.11 byl 2. Já jsem si teda stahoval to Minecraft Pocket Edition 0.11 a pak bez toho byl. Není to jako ještě plná verze, budou tam ještě pár dodělávek, plná verze se ještě nedá stáhnout, nemají to ještě dodělaný. A tak vám tady nabízí verzi, co tam asi tak bude, ještě tam teda není všechno. Jak jsem vám mohl ukazovat v tom videu, tak jsou tam ryby, pruty, lodě, a co ještě? Ještě pár věcí, já si teď nemůžu vzpomenout. To až budete hrát, tak na všechno přijdete a všechno uvidíte. Tak, jo a teda tohleto, to druhý, tak to 100% funguje, to Bullet 2, to nevím, to jsem ještě neskoušel, ale řekl bych, že to taky bude fungovat. A kdy vám to náhodou nefunguje, tak si stáhněte to 0.11 bez toho Bulletu a pojede vám to. A doufám, že už brzo udělají 0.11, abych ji mohl natáčet, abych mohl hrát už i ty servery, protože je tam i barevný písmo, když jste na serverech, takže jako paráda. A chtěl jsem vám ukázat ještě druhou možnost, kde ji stáhnout. Tu tady nemám ukázanou, tak normálně jdu na Aptoide. To si musíte stáhnout, jak jsem vám ukazoval v tamtích videích. Do vyhledávače napíšete Minecraft Pocket Edition. Tak a 100% tohle to musíte najít, každý, všichni to musí najít a kdo to nenajde, tak neumí hledat. Vždycky to musí prostě najít, dáte hledat v dalších obchodech a vždycky 100% to tam musíte mít. Uvidíte, že to tam 100% budu mít a všichni to tam bude mít, takže mi nepište do komentářů, že je tam. Jo, nejspíš jsem to napsal asi blbě. Bude tady nějaký menší problém. Ale já ho rychle vyřeším, napíšu 0.11.0 vyhledat. A opaž se, jestli se to nevyhledá. Tohle každý musí vyhledat. Normálně napište Minecraft Pocket Edition 0.11.0 a máte to tady. Hned to první to je. To vám 100% půjde, doporučuji vám to. No, mělo by vám to jít. Pokud by vám to nešlo, tak si dáte normálně story. To vám za moment ukážu. A za ten moment myslím zrušit. Teď dáte normálně stores, kliknete na to stores a koukejte, kolik toho tady máte. Tady to máte spoustu. Tady libovat prostě úplně, to je libový prostě. Tady takových Minecraft stejných verzí. A všechny stejné verze můžete stáhnout. I když nevím, k čemu vám to bude, ale nevím, třeba je někdo sbírá. Třeba. Ale já myslím, že ne. A kliknete třeba tady, už si to stáhlo 100 lidí. A žádný like a žádný dislike. Tak na to se ho myslet. Já chci vždycky vidět ty lajky a dislajky nejradši nechci vidět. Ale když uvidím ty dislajky, tak je to pěkně v prdeli. Ale když je tam třeba 50 tisíc lajků, co nikde nebude, ale kdyby to tam náhodou byl, a jeden dislike, tak nějaký hovado tam dával dislike, no, sedí na záchodě, nudí se, sere u toho, no, tak jako,
co si myslíte, že by asi dělal. Strašně se nudí, tak dává ty dislajky, no. Až tím lidem trochu tu náladu jako zkazí, ale stejně víte, že to funguje. Takže si myslím, že vám ji zkazí. A pokud jo, tak se kurva snažte, aby vám ji nepokazilo. Ne? Je to lepší pocit. Uvidíte sami. A já vám chci teda ukázat třeba tady 0 stažních 0, 0, to je 1165. No tak se koukneme, kolik je tam lajku a dislajku. Jeden lajku. A 0 dislajku. To je parádní. Tak to bude fungovat. 100% to bude fungovat. Stání testu. A víte co? Já vám to řeknu takhle. 100% bude fungovat všechno. Všechno. 100%. Napište mi do komentů, jestli tohle to všechno bude fungovat. A jestli jo, tak budu moc rád. A budu dostávat za to nějakou menší provizi. Vlastně žádnou provizi ještě nebudu dostávat. No, tak co nejdřív snad budu tu provizi dostávat. A doufám, že co vážně nejdřív. A jak jsem vám už v tomhle tomu říkal, nefungují servery. Takže bych si nechal jako tu 0.10.5 a až udělají na 0.11 servery, tak jako byste mohli zase si přeinstalovat na 0.11, až bude plná verze samozřejmě, protože build, jako můžete si to vyzkoušet, co tam je všechno novýho, všechny tyhle ty sračičky, všechno prostě je novýho. A co? Uf. Takže já už myslel, že na mě jde matka, že moc řvu a naštěstí neřvu. Teda jako řvu, ale naštěstí mě slyší, takže je to podě. Tady, jak máte ty fajfky, tak je to bezpečný, prostě žádný vir, žádný virus, žádný nějaký ty kationty, elektrony a všechno možný. Nevím, proč to pletu do sebe, tady fyziku za stranou. Vás jako vážně fyziku učit nebudu, protože ji taky vůbec neumím. No, teda trochu ji umím, ale moc ne. Hele, jako mám trojku, takže jako nic moc, ale jako dobrý, seš frajer, dobrý, ale neuč nás nic. No, dobrý. Tak, jeden stažený. Tak se kouknem na jeden stažený. To bude úplně expert. Ani like, ani dislike. No. To si naser, kámo. To si pěkně naser. To jako stávat vážně nebudu. Že je tam jedno stažení, no to je určitě od tebe, kdo jsi to tam dal, ne? Že jo, přiznej se, kámo, přiznej se. Jestli na to budeš koukat, což si myslím, že nebudeš. Ale jestli na to budeš koukat, tak se přiznej, že je to od tebe. Tak. Jo, a to jsem vám chtěl říct. Až dám to odhalení. Já už mám to video, ale pořád ho upravuju, jako už ho upravuju asi tak 14 dní. 14 dní to video upravuju. Jako, a jak bych vám to asi tak řekl. No, určitě všichni znáte, já nevím, jak se to jmenuje, ale určitě to všichni znáte, ten parádní prohlížeč na upravování. Jmenuje se nějaký 8 store, ne, to spletu už s něčím. No prostě my jakoby nemáme ji originální, samozřejmě, že jo. A potom mi to zjistilo, že ji nemám originální. Tak samozřejmě jsem to odstranil. A zase jsem si ji stál. A zase mi to napsal, že nemám originální. Takže nevím, co jak mám dělat, přes co mám upravovat. Takže jako zjistím nějaký nový parádní prohlížeč na upravování. A až to zjistím, tak to tak luxusně upravím, že já to budete čumět a že budu mít 1000 zhlédnutí 100%. A budu mít, jestli ne, 5000 zhlédnutí. Třeba i to bude. A co vám chci ještě říct, to je asi tak všechno, takže jo, a nebuďte tak líní a stáhněte si to Aptoide, a pokud si nechcete stáhnout Aptoide a jste strašně moc líní, chápu vás, já jsem taky línej, já jsem taky strašný hovado, jako ty zmrdí, který sedou na záchodě a dávají dislajky, to jsou taky pěkný hovado, ale já jsem taky pěkný hovado, ale ty dislajky nedávám, ale i tak jsem strašný hovado, takže jako ty na hajzlu jsou ale vážně velký na hovada, takže jestli je znáte, tak mi napište taky do komentů, napište mi je do komentů a já je normálně si o nich něco zjistím. Budu je sledovat, budu je natáčet a uvidíte, že budou se jedna hejzu. No, zkazím jim náležu dislike. No, to má
18 lajků. Tak jeden dislike dáme. No. Tak. Hele, hele, hele. To je 5000 lajků. A ani jeden dislike. No tak to jen pokazíme. Tak a mají dislike. A mají to, hele. A mají to. A pokud je tam třeba 50 dislikeů a jeden like, věřte tím 50 dislikeů. To mi kurva věřte. Nějaký takový jako makový, který je jako špatný, který jakoby není libový. A nevím, o čem to melu. Jo, už vím, o čem to melu. Jo, když tam bude víc dislikeů než likeů, tak si to nestavujte. Třeba tady 38 likeů a 4 dislikey. Tak ty 4, to jsou určitě ty, který sedí na hajzlu. Přesně takhle sedí na hajzlu. Takhle paří Minecraft. Přestane se jim ta hra líbit, protože zabije creeper nebo zombík. A měli diamanty a prostě s nasrou. A samozřejmě, to je skoro jiná hra. Tu už nikdy hrát nebudu. Dám dislike. A samozřejmě za pár hodin, možná za půl hodiny, ji hraju zase. A jsem fajné. A zase mě zabijou, takže dám zase ten skurvený dislike, že jo? Dislike, dislike a všechno. No, to je asi tak, co jsem vám chtěl povědět. A doufám, že vás ty moje keci baví. Pokud jo, dávejte lajky, dávejte odběry. A doufám, že se vám v tomhle tom poradil. Takže nazdar. Jo a... To ulož to, tak to dám do popisku videa, abyste to nemuseli hledat. Vám ušetřím práci, vím, jak jste líní. Zdar!